Minulý týden hostilo brněnské výstaviště již 29. ročník Mezinárodního potravinářského veletrhu Salima. Návštěvníci měli možnost ochutnat potraviny tuzemských i zahraničních firem a seznámit se s jejich výrobou. Díky tlaku vystavovatelů se opět výstaviště otevírá i pro širokou veřejnost, aby přišlo ochutnat a získat, v jaké kvalitě se potraviny, které přicházejí na náš trh, vyskytují. Od úterý do pátku zde své produkty prezentovalo téměř 800 vystavovatelů z 35 zemí světa. Nabízíme tady ženšen, je vlastně speciálně upravený a je to vlastně technika vakuového sušení, že ten ženšen můžete jíst přímo tak, jak jenom z toho nějak vařit. Lidé mohli ochutnat nejrůznější exotické potraviny, podívat se, jak se vyrábí pravý italský sýr, nebo vyzkoušet domácí uzeniny či čerstvě praženou kávu. Podle předběžných výsledků přivítali letos veletrhy téměř 28 000 návštěvníků. Pro TV Stisk Daniela Pavoničová a Zuzana Mazáčová.